Tak čau lidi, zavázt vodám u dnešního videa World of Tanks. Budeme si šetřit na KV3 a budeme hrát z PZ3 až 4 a PZ1C, takže začneme z PZ3 až 4, který následně prodáme, až budeme mít 1 240 000, teď máme 1 225 000, no a budeme muset šetřit. Tak, počkáme, pouštní řeka. Jsme tady s téměř nejhorší tank, takže to máme hodně výhodné, ale budeme se držet našich nejlepších, což je KV1S a VK3001P. A možná E25, ale to asi nestihnem. To je moc rychlá. U nich by si dával pozor na Nashorna, potom na J Panthera a na ty KV1SK a taky T3485 je nebezpečný. Tak. Budeme používat rady známých lesplayů a to, že budeme zničit pásy pro na stíhače tanku a budeme střílet na vanu, což je spodní část toho tanku. Úžasné typy, vždy má smysl soustředit palbu. Jednou tam bylo čas od času změnit heslo, což je pěkná blbost. A třeba taky tam bylo inteligentní velmi, nestřílejte spojence. Což by mě nikdy nenapadlo, jako nestřílet spojence. Jokerovicem, když jsme točili, tak jsme většinou ničili pásy našim stíhačům. A pak to Jokerovicovi bloklo účet a tak jsme přestali. Takže já se budu držet tady, tamhle je ta E25 na kopečku, že se zajela. Já bych se držel VK3001P. By byla taková podle mě dobrý nápad. Tamhle máme první tank, to máme KV1S, to bych se radši nechal na pozoru. Nebudeme bezhlavě pálit, ale zamíříme. Tamhle je ten VK3001P, se podívám na ten jeho design. Má dobrý dělo, ale trochu velkou věž. A je sám trochu velký. Tady ten tank je výhodný, že on je lepší než PZ4H, ale taky je menší. On je jako hodně menší, takže se, když si tady vezmete, tak já vám to ukážu, tak tady takhle je PZ4H a tady jsme my, a takže to je to asi tak o 1/3 menší ten tank, takže se líp schová. Nevím, kam střílí ten VK3001. Tak. Proběhne takový sebevražený průzkum. Jak to, že mě vidí? No a je po nás. To jsem tušil hned. RAM 2, který se opravdu nehodí na ramování, což je narážení, tak nás zničilo. Další takový. Ale to bylo té 3485. No. Já se vrátím do garáže a půjdu ke svému kulometu. Tak. Tady máme PZ1C. Dalo by se říct, že je to takový jako kulomet prostě. 40 nábojů, tak za jednu střelu asi. Když držíte, tak to může být velmi silné. Tak, podíváme se, co bude za mapu. Je to tundra, to je tato mapa, no tady bychom mohli být docela úspěšní a já bych jel na artilérie zničit. A myslím, že naše artilérie jsou o trochu lepší než ty cizí. Teď vám ukážu, kolik máme těch granátů v tom zásobníku. 40, jak jsem říkal.
Můžu vám předvést palbu, budu střílet tam na tu horu. Nebo takhle budu střílet, aby to bylo vidět. Tak vlastně teď jsem už dostřílel. Nabíjí se to sice asi tak 9 sekund, ale jinak je to v pohodě docela. Je takový prostě, já tomu říkám kulomet, no. Takové pojízdné kulometné hnízdo. A je to nejrychlejší tank tady ve vodku. Dokáže jít až 72 km za hodinu. A toho se musí úžasně využít. Například k rychlým průzkumům, kdy nechcete být zničen. Teď jsme bohužel nabourali spojence, takže nám to ubere trochu kreditů na konci bitvy, ale budeme doufat, že ne. Tak teď musím rychle jet. Než se mě všimně, tam ta B1, to je pro mě docela nebezpečná. A musím jim najít ty artilérie, jinak to nemám. Už tady Marder si, že to 38 T. No, už mě zničil, tak je to Marder, ty jsou hodně nebezpeční. Ty mají hodně dobrý díla. Když jsem s ním hrál, tak to bylo ještě předtím, než jsem natáčel, tak vážně jako to jsem byl nejlepší z týmu. Tak teď to vypadá, že máme obě vozidla v bitvě. No. Tak já se zatím podívám, tam trochu popíšu tu KV3, kterou budu mít za chvíli. KV3 je sovětský tank. To je 150, velmi dobrý tank. Sice je podle mě lepší KV1S, ale ta KV3, no, až na tu cenu je to ten pancíř docela tlustý. Ta věž je docela obrněná a ale ta damage je menší. Ta věž se mi líbí, ale jsou tady hodně drahá ta děla. 14 000 zkušeností, tak to je půlka za to, co kdyby se k tomu přidalo ještě 3 000, tak za to si koupíte tenhle, za to si koupíte za tolik zkušeností. Kdybyste k tomu přidělili 3 000 a vynásobili dvěma, tak za tolik zkušeností dostanete tu KV3, z které je pak KV4, teda za 53 000, ST1 a pak IS4, což je velmi dobrý tank. Tady je vlastně i tady z KV2 je S51 a to má vlastně největší houfnici v celém vodku, podle mě. Je to 203 ml, což je hodně, to je 20 centiáků, to je opravdu velké. Tak, teď jsme vyhráli teďka z PZ3 až 4, tak si to dáme znovu, jenom se podívám, jestli nemám nějaký jiný dělo. Tak to asi kupovat nebudu utrácet. A do bitvy, to si můžu koupit potom třeba. Já už se těším na to KV3, které budeme mít za 10 000 korun. Takže když tuto bitvu dobře vyhrajeme, tak je to podle mě naše. Tak tady jsme takový střední. Nejvíce tady asi bojím té ARL-44 a toho Hellcata. On je to rychlý tank a má docela velkou damage, tak mě může dát tak na jednu ránu, nebo na dvě, teď nevím přesně. Je lepší být jako na top prostě svého týmu. Tady by se docela hodil T-34 tank, rychlý tank, velká damage. Na ty dělostřelectva to je dobrý tank, podle mě. Já si ho teď můžu koupit, ale nebudu utrácet to, jakmile si vydělám s tou KV3, tak si ho potom koupím za těch 415 tisíc. A nebo spíš půjdu na Wolverina. Z toho pak je Hellcat. Tak. Přijdeme do bitvy trochu později, protože to nereaguje, ale už jo. Tak jsme tady. Vezmeme si heat granáty a jedeme do bitvy. Tady nám jede na pomoc KV1, což mi hezky prdu. Já bych teda, kdyby tady radši
skončilo KV1S, ale nemůžu se stěžovat. Jsou to přece jenom slabější tanky, je vlastně jenom o jedno místo lepší než já v tom žebříčku našeho týmu a budeme doufat, že tento kopec vyjedeme velmi rychle. Jak přemýšlím o těch našich dělostřelectvech, jak jsou úplně pitomi prostě. Že jezdí do největšího bojiště, aby se zabili. Jako to jsou vážně neinteligentní nápady tady to. Třeba právě ten Bishop. A ani se netrefí jako. To už začíná být velmi nehorázné. Tamhle máme Type 58, 6. Náš čtvrtý nejlepší tank, tak já myslím, že si tam sám vystačí, ale... Spíš se obávám o tamtu Matildu s tou KV1, kdyby na ně narazila KV2. Nejhorší dvě KV2, tak... To jednou střelou po Matildě. A takže KV2 na ní nenarazí, protože ty jsou obě tamhle. A budeme doufat, že... A tady nám jde T25, budeme muset hlídat artilérie. F4. Tak, tady je T25. To je velmi nebezpečné. Ten by nás mohl dát opravdu za chvilku. A teď pozor, doufám, že je nenajde. Zase vedle. Teď po nás ne. Vedle. Pojď sem, šmejde. Dobrý. No, budeme bránit tady ty dvě Grilla a AMX-ko. Aby je někdo takhle neničil. Protože je to pak velmi nepříjemné. Ty artilerie, to je jako... To je dobrá podpora v tom týmu. Když se sám třeba na lepší tank, tak ono... Dáte si třeba prostě... Ukážete na ten tank a dáte T-čka, ta artilerie to zjistí a... Bude se ho snažit zničit. Tamhle máme Cromwella. Americký tank. Jestli se nemýlím. A je docela rychlej. A dost rychle se nabíjí. A docela účinný pancíř má. Matilda je hodně pancéřovaná, ale taky se rychle nabíjí, ale... Já mám pomalý dělo strašně. 2, 1. A, moc pozdě. Tady ty tanky nesnáším, protože všechno vyžerou. Všechny moje killy, které můžu dát. Nejvíc kvůli tomu nesnáším... Teď přesně nevím. Myslím, že... Jo. Marder 38T. To je úplně nejhorší, co jde. Ten vyžere, co se dá. Jako vážně, ale... Nechci urazit ty, kdo v něm jezdí, ale prostě to vyžere, co se dá. Všechny damage. Já mu prostě, jak kdyby měl 1000 životů, jak já mu uberu 999, on jedno a ten tank je prostě jeho. Já bych chtěl, aby jako kdo dá u toho větší damage, takže by toho byl ten kill, ale byl by to trochu nesmysl, bych řekl. Tak posledně jejich M4. Já si myslím, že bude někde na E9. Ale přesvědčím. Možná bude pod mostem, nevím. A nebo jela na naše dělostřelectva, což doufám, že ne, protože to by nebylo moc příjemné. Jo, už jsme vyhráli. Oni už zničili. Tak, podíváme se, kolik jsme vydělali. Vydělali jsme 9000, ano, a už máme 40, takže teďka prodáme tento úžasný tank. Který máme teďka k prdu. Ne, výzkum ne. Zpět do garáže. A do skladu. Vozidla. A tady, ještě budeme mít na náboje. Skvělé. Pošlo na 100. 60. 273. Jo, jasně, já mám anglickou klávesnici. 163. Ještě si přehodím klávesnici a prodat. A už je to tady. Máme ještě 10 000 na náboje. A dáme si první bitvu s úžasným tankem KV3. Koupit. A je to tam.
Tak se na to podíváme. Krásný tank, úplně úžasné dělo, ale trochu velká věž. Na můj vkus, tak dáme automatické doplnění. Tady máme hegranáty. Já půjdu asi na ty hegranáty spíše. No, snížím tady tu cenu hlavně. Šel bych na ty hegranáty spíš. Takhle za 3000 třeba. Tak akceptovat. Tak dám, když ještě podívám na to vybavení, které by tady... 50 tisíc, to je hodně. Já možná půjdu co nejrychleji na KV4. Ale opravdu úžasný tank, jako na design je KV5. To je prostě obrněné pojízdné dělo. Já vám ho ukážu. KV5. Já myslím, že někde KV4. Ono to není desítka, ale já teďka nemůžu najít. Podívám se ještě různě do Francie třeba, ale tam neočekávám, že by byl. Ne, tam není. On, je to SSSR, ale tady nikde není. KV4, ST1, IS8, to byl s... tu KV5. KV13, to ne. Kde je ta KV5? Já myslím, že ono je to tier 8 nebo 9. No, tady je maximálně KV4 a jinak to nevím. Jsem maknu na Ameriku, ale to vůbec neočekávám, že tam bude. Ne, nebude. Británie už vůbec ne. Německo? Ne. Rozhodně ne. Japonsko? Rozhodně ne. A Čína? Ne. No tak já si dám bitvu a tím bych ukončil dnešní díl. Budeme doufat, že budeme úspěšní v této bitvě, je to můj první sedmičkový tank. Budeme doufat, že to bude úspěšný. Budeme hrát v opatství, ano, a jsme třetí nejlepší tank. Tak budeme doufat, podívám se na dělo druhého KV3 a úplně nejlíp, jak se dá porovnat tým, je, že když se podíváte na svůj tank a že ho mají i soupeři, tak čím níž pod nima jste vy, tak tím lepší máte tým. Kdybych měl já třeba PZ1C na úrovni z tak 3G a oni měli PZ1C na úrovni Juvie Panther, tak jsme o hodně lepší. Tak dobrý, už jsme začali. Podíváme se na tu naši KV3. Tamhle je. Ona je docela rychlá. Tak. My zase tak pohybliví nejsme. Zkusíme střelu. Slušná střela. Podíváme se na jeho věž. Ano. Opravdu jinak vydesignovaná. Vypadá to jak u IS3, ale my ji máme jako širší. A to nám dává, 1300, má 1400, ano. Životy se dají dávat jenom věží. A kdybyste si mysleli, že motor přidává rychlost, tak se mýlíte, protože pásy přidávají rychlost. Tak a jdeme vyzkoušet naše dělo v praxi. Velmi odolný tank je tady toto, se svými 1300 životy si myslím, že je to opravdu dobrá volba. Takže vám radím, ještě se podíváme, jak to bude v praxi asi. Tamhle je stack 3G, tak to by bylo dost srabácky na něho jít. A my máme to 28, takže to je vážně velká nevýhoda. To bych poslal zajet se podívat k ním na base a odhalit jejich pozice. Nebo souřadnice. Tak. Tam je jich T-43 a komet.
A doufám, že objevím Joey Pantera, protože ten je pro nás hodně nebezpečný, ten by mi dokázal dát půlku celého. Tady po nás někdo střílí, a je to Churchill 1. Ten nás rozhodně nemůže ohrozit nějak moc závažně. I když by nám mohl zmenšit, udělat menší damage, ale očekávám, že spíše ne. Spíše my mu uděláme větší damage. Tak se ukaž, kam jsi se schoval. Tady seš. No. 106. Za těch 6 sekund, to je docela rychlé přebíjení. Budeme doufat, že se nám tady nějak podaří ho zlikvidovat. Je to vidět, že ten Churchill má rychlé přebíjení a má dobrou damage, ale zase. Tak budeme střílet na vanu. Moc účinné tady to dělo zase tak není, ale to je na nás zezadu někdo. A T-43 na nás zezadu jde. Tady jste viděli, že já jsem jenom lehce naboural do toho Churchilla a už jsem mu zničil pás, jak můžete vidět tady. Ještě do něho nabourám. Teď jsme přišli o nabíječe, takže si budeme nabíjet další dobu. Ten Churchill má dobrou věž. Životu, to je docela slušná damage. Když na něj budu takhle tlačit, tak on by mě nemusel trefit, ale budu doufat, že to je ta T-43 tady zezadu, to je hodně nebezpečné, to je. Ale ubral jsem mu aspoň trošku, no. A byl to ten Churchill, který mě dodělal, no. Tak to by bylo asi pro dnešní díl vše, viděli jste, jak jsem si koupil KV3, což byl můj asi největší úspěch zatím ve vodku. A budu se na vás těšit v jiných dílech. Tak, čau.